Takže že a dneska si přečteme nějaké gay fanfikce, gay, které nám píšou naše 13leté paninky na aplikaci Wattpad. Co kurva? Wattpad je aplikace, na které kdokoliv může cokoliv nahrávat. Spousta naší fanoušků se rozhodla být spisovateli a napsali nám gay příběh, který vystihuje náš milostný život. A já tu mám dneska Monislava, se kterým ty gay fanfikce budou mít. A pak je tady samozřejmě nepodstatný teaser a vita, který se tady momentálně hádají o něčem. What the fuck? Kerobani, rozhodli jsme se to vzít seriózně. Tak já jdu. Bum. Rozhodli jsme se mít knírky, jelikož to bude vypadat víc seriózně. Když na tím teďka tak přemýšlím, tak spíš vypadáme víc jako pedofilové, takže bych to možná radši sundal, nebo dostaneme nic zatěž do titule. Což dostaneme tak jako tak. Každopádně, daná fanfikce se jmenuje Mood Tem Jr. Měla by to být počkej, hej, já jsem si zobral zlou fanfikci, ještě jsme měla vydat. Ježiši Kriste, boha jo. Co? Kerobáně, daná fanfikce, jak už jsem zmínil, by se měla zaměřovat na Moona, hlavně na mě a na Moona, plus ještě tam Dazer bude tak nějak prostě. Takže, myslím, že to bude sranda, že pokud byste chtěli více takových videí, určitě sem hoďte like, dislike. A pokud samozřejmě video nebude mít 10 minut, tak samozřejmě přišeme ještě jednu fanfikci třeba nějakou, s nějakou faninkou. Každopádně, můžeme začít číst, Vita je náš vypravěč, protože není tam žádný fanfikce nejsou. Každopádně, my jsme točili k Moonovi ještě díl předtím, kde jsme četli gay fanfikce o mně a o Razorovi, takže určitě teďka dole v popisku budeš mít jako první odkaz, můžeš si to prokliknout. No jo, myslím, že to musíme okecat. Hele, jakože to, že čteme gay fanfikce, neznamená, že musí být gay. Já se musím tak namotat, věř na to. Fanfikce se jmenuje Mood Tem Jr. Vy to můžete začít číst. Dotočil jsem s Moonem video. Ne, počkej, s Moonem. Tam jsou prostě gramatické chyby, které reálně ty to prostě přečeš normálně. A budeme se snažit číst tak, jak to tam je, což znamená i s gramatickýma chybama. A chtěl jsme mu dnes napsat, co k němu cítím. No. Ale první to napíju Mazerovi. Mazer! To je nějaká kombinace nás dvou, víc jaký mut a to naše dítě, ne? To náš pes. No. Aby mi pomohl. Zvedu si chat a napíšu Moonovi. Ahoj Dazere, potřebuji s něčím pomoct. To je tak, já píšu Mazerovi a nejenom píšu Dazerovi, nechápu fakt. Ahoj, já nejsem Dazere, ale okej, s čím potřebuješ? My nemáme Ř v slovenčině. To nevadí, ale přečti to. Ahoj, já nejsem Dazere, ale okej, s čím potřebuješ pomoc? Potřebuji. Co to prdele? Ups, špatný chat, ehem. Okej, spojovník. Proč? Pro boha. My takhle se chceme zíkou dělat randu, jo? Já chci. Je to rebel! Napište to prosím pořádně aspoň. Šel jsem do koupelny si umýt obličej zubnou pas... Co? Ty zabret! Já už jsem si jaksi podezdá prostě na ten kartáček tu zubní pasu, jenom. A pak jsem se vrátil. Napsal mi Dazer. Tečka. Ahoj, co jsi potřeboval? Samuel mi volá, jako voláme spolu? Já nevím, ale jakože můžeme spolu jakoby volat. Teď jsem měl obličej zubní pastou. Já teď nevím, kde jsme vůbec. Jako. Ahoj, co jsi potřeboval? Samuel mi napsal, že jsi ode mě něco chtěl. Co jsi chtěl? Tvoj velký di... Zamiloval jsem se do... Do koho? Cože? Já jsem řečenul sama. Cože? Já vím, jsem blbec. Ne, bacha. Jsme blbec. My jsme blbec. Budu napísal Matemový. Maty, je pravda, že no, mě miluješ? Tebou mrdě. Ano, je to pravda. Je to pravda. Počkej, můj dvojtečka. Jo, počkej, jo, Moon jakože neodepsal, Moon mi dal zobrazeno, ty čur. Pak jsem mu neodepsal. Červeno jsem si, cože? Co? Červeno jsem si. Pohodě. Když bych čekal, že jsem si třeba vyhonil, víš co, že mi bylo smutno. A lehl se do postetle a schoulal jsem se do klubička. Brečel jsem. Nemohl jsem tomu uvěřit, že má Maty ľúba. Omak žite. Už som sa zbalil veci a šel som na vlak. 3 hodiny později. Kúpil som čokoládu a došel som k Matyho dverí. Zazvnil som a z dverí vykúkol Natem. Natem! Lekl som sa, co tady Samuel dělá. On mě obejmul a řekl. Aj. Kámo, ale reálně, já bych třeba čekal, že když by Moon takhle přišel a udělal by jako surprise mother trucker, chápeš, ty povídáš, aj. On by řekl buď to aj, anebo co zde hrám, mc. Ahoj, co potřebuješ? Sam se podíval na mě a řekl. Zjistit pšaudu.
Tak já jsem reálně ztracený. Já mě nemůžu za to, že to tak píšu jak chuj. Ale mě by reálně zajímalo, jestli to píše Čech nebo Slovák, protože tady to chvilku vypadá, že to píše Čech a jednu chvilku to vypadá, že to píše Slovák. To píše Čech. Tak ale 100%. Že nemají Slováci. Zjistíš pravdu. Jaj, jakou? Nestyd se. Já tě miluju. O, já tě taky miluju. Ne, máš říct taky. Já tě taky miluju. Co ti to? Tak už Dazer, ale Dazer mi skáče do reči, do piči. Tak už zbyt, vyhnaný. Já tě miluju. O, já tě taky miluju. Začali se líbat. Se same? Ano. Já nejsem na to připravený. Ještě mám blán. Kloci nemaj blánu. Kloci nemaj. Sklékli se. Až do té doby, než byli ba dva nazí. Máte, my jsme nazí! Jsi sám vzal matemového kamaráta do pusy a začal ho prostě kouřit. This is my pee-pee. Matemového kamaráta Dazer, po co? Dazer, kde se tam za ten kamarád, vtf? Ten kamarád je to, že pindík. Pojď sem pindíku. Pojď sem, pindio. Nejdu. Já vzdychal, pak se ode mě odtáhl, já se usmál a líbal jsem ho. Maty, tež asty. Nebudem jediný, kdo tu bude kůžit. Kůžit? To je takový hrozný hovno tohleto. Vážně, reálně. Ale to se mohli udělat ještě jako pokračování, ne? To ještě pokračuje, ne? Ta fanfice? Ne, to už je konec dílu. Motem. Urobej ve jeden díl. Motem. Ukaž to na kameru, ale. What the fuck? Takže máme tady druhý příběh, který jsme teďka připravovali momentálně druhý den, ten musím zpamatovat z toho předchozího, jsem to měl doživotní trauma. Každopádně máme tady příběh, který vypráví další gay fanfikci o mně a o Moonovi, Vita bude vypravět a... Ale že tak zavidím, to... protože mám nejlepší zvuk. Já nejsem nikde. Mně se líbí, Moon se nám vysmál v jeho videu, že jsme měli s Dazerem gay fanfikce. Buzeran! Buzeran! No a dnešním, no ale já jsem zase... z města! Mě úplně sere, já jsem úplně ve všech těch gay fanfikcích, úplně ve všech. Proč jsem všude já? Jsi atraktivní. Lebo víš, jako ty trinásky, oni mají rádi těch takých těnkých chalanů, těch takých vysokých těnkých. Já jsem to všiml, aj moja segra, aj moja priateľka hovorila, keď mala 13, tak sa ti páčili tak ako... Clarissa, ty mňa miluješ? Takže my jsme si to musíme ukecat, jdeme na to. Cestou domů jsem přemýšlel, co se za dnešek stalo. Dnešek byl nejlepším dnem v mém životě, zašeptal jsem. Ano, i když málem jsem umřel, tak jsem šťastný. Snažím se na to nemyslet. By the way, jenom ještě abych to dovysvětlil. Předtím vlastně byl nějaký takový předpříběh, každopádně to nikomu vždycky nezajímá. Nás zajímá hlavně to, jak jsme prcali s Moonem. Jo. No, co bych dělal, kdybych sám umřel? Ne, Matyáši, nemysli na to. Teď zpět do reality. Ty jsem měl zabaleno, tak jsme vyšli na vlákové nádraží. Nastoupili jsme do vlaku a hned jsme si sedli do volného kupéčka. Maty, já už se těším k tebe domů. Objel jsem ho. Dojeli jsme na vlákové nádraží v Praze. Já musel probudit Matyho, protože mi spal na rameni. Maty, vstávej, už jsme v Praze. Dal jsem mu pusu do vlasu. On se usmál a otevřel oči. Pojď, jdeme. Usmál se a my vyrazili k Matymu domů. U Matyho doma? Maty? Ano. Kde budu stát? Vylezl jsem z postele a šel jsem si pro čisté oblečení, které jsem si začal oblíkat. Všiml jsem si, že na ně má ty kouka. Hej, otoce. Proč? Protože se chci převlíct. Kámo, ale mě by reálně zajímalo, jestli ty holky představujou, že jsou oni, jakoby ten kluk druhej. Já nevím, to je weird. Pojďme jsme šli do pokoje a zase jsme si lehli do postele. Co budeme dělat, když jsem se na sama. Nevím. Zpověděl. Já taky ne, zasmál jsem se. Tak nebudeme dělat nic. Vykřikl a já se lekl, tak spadl z postele. Ježíš, promiň, Maty. V pohodě, to je krvavá hlava, víš co. Zvedl jsem se a zase jsem skočil za ním na postel. Chvíli jsme se jen tak opovídali o blbostech, dokud jsme se nasmáli. Lehli jsem si do postele a tulili jsem se k sobě. A teď pozor, bude teď... uchylná část, chápeš to? 13 plus. I když vím, že to budou číst i mladší. Kámo, tak teda to bude extrém. Tak teďka to bude extrém. Takže smrdám úplně. Jdeme na to. Já jsem viděl pár slov a už mi je na zvracaně. Tak pojď. Pak jsem si lehl na Matyho. Začal jsem ho líbat. On spolupracoval. Stahovali jsme si navzájem oblečení, až to skončilo tak, že jsme byli oba nazí. Já mu dělal cucleky na krk a on mi mezi tím hrál s mýma bradavkama. Pak jsem se otáhl. Sjel jsem domů. Sjel jsem dolů. Dal jsem si jeho kamaráda do pusy a začal jsem mu ho koužit. On vzdychal. Po chvíli jsem mi udělal do pusy. Já to všechno spolkl a otáhl jsem se. On si mě přetočil pod sebe a udělal mi to samé. Co předtím já jim... To připomíná včerejší večer tady to, se dělo. Pak jsem si namazal lubrikant na péro a narval jsem ho do prdele. On zakňučel, Jujda, promiň. Čekal jsem, až si zvykne. Až si zvykl, tak jsem se začal pomalu v něm pohybovat. Pak jsem začal zrychlovat, až jsem nakonec jel na max. Po chvíli jsem se do něj udělal a vyndal jsem ho z něj.
On mi pak udělal to samé. Párkrát jsme to zopakovali a už jsme s tím přestali a jen jsme se mazlili. Miluji tě, Maty, zašeptal jsem. Miluji tě sami. Kámo, já se cítím jak, hej. To je všechno. Ale tak nie je to až tak zlej. Jakože, jako příběh je to zajímavý, ale ty věci, co se v tom dějou, WTF. Takže vám se toto video líbilo, pokud ano, určitě hoďte like a pokud byste chtěli více takovéhle fanfikcí, určitě nezapomeňte sem hodit lajkos. Můžete se přihlásit do odběru, můžete čeknout Moonu první díl, anebo kanály kluku. Mějte se krásně, tím čau.